Up. Dobře. Dobře. Stand up. Stand up. Stand up. Dobře. Stand up. Tak. Stand up. Tak. Dobře, ty jsi šikovný. Sem. Dobře. Sedni. Up. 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 Sice. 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 Dobře. Druhou. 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 Dobře. Druhou. Druhou. Dobře. Lehni. Sedni. Sedni. Up. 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 One. Dobře. Two. One. Two. Dobře. Two. Two. One. One. Dobře, ty. Teď se. Teď se. Teď se. Franky, teď se. Teď se. Teď se. Teď se. Monty, pojď. Teď se. Teď se. Druhou. Druhou. Teď se. Teď se. Dobře. Sedni.